Vítám vás u premiéry nového videa. A pro ty, co tohle video nesledujou v premiéře, tak čau, ahoj, vítám vás u nového videa. Dneska tady mám před sebou tyhle ty tři alba. Vy víte, že v tomhle albu, který už jsem vám ukazoval několikrát, mám zahraniční autogramy. V tomhle albu, který už jsme taky z větší části, respektive z té největší, řekněme třeba pocať, ještě dál dokonce, to jsme viděli a v tom jsou český autogramy. Nicméně jsou v něm i nový a protože těch nových je velká spousta, tak jsem musel založit nový album. Je to moje čtvrtý album s českýma podpisama. To třetí jste ještě neviděli. Uvidíte ho příště jenom když kliknete na odběr. Teď už ale nezdržujme a pojďme na to. Kterým z těch alb ale začít? Český nebo zahraniční? Já myslím, že je mi to úplně jasný. Začneme samozřejmě těma zahraničníma. Většinu z nich jsem vám už ukazoval a najdete je ve videích na mém kanále. Ovšem, jak se ty videa jmenujou, to teď úplně z hlavy nedám. Možná vám to přidám do popisku. Koukněte se tam. Remuse Lupina, herec David Tulis, z toho jste už viděli. Viděli jste i Zlatoslava Lockharta, což je herec Kenneth Branagh. Peter Mullen, to je Yaxley z Harryho Pottera. Toho nevím, jestli jsem vám úplně ukazoval. Nicméně je to skvělý autogram. Obě dvě fotky věnovaný, co víc si přát. Dan Aykroyd, 50krát a stále poprvé, z toho filmu je přímo tahle ta fotka. Já ho mám ale hrozně rád z filmu Vánoce na ruby. V originále se to jmenuje Christmas with the Cranks a určitě doporučuju se na to podívat. Myslím si, že možná jste už viděli i Červíčka. Ano, tohle je Červíček. Herec Timothy Spall. No jasně, tohle už jste taky viděli. Tina Ruland, německá herečka, ale hrála i v české pohádce Ve dvou, myslím. Pták ohnivák a třeba tady se Sašou Rašilovem Kouzelný měšec. Ovšem tohle je novinka. Protože potom, co začala pandemie koronaviru, se málo který dopisy vraceli ať už z Anglie nebo z Ameriky, tak tenhle dopis byl v podstatě rarita. Vrátila se mi Joanna Lumley a já ji tady mám třeba na fotce ze Slečny Marplový, ale pokud jste viděli, a je to takový pohádkovější, moc hezký film Zakletá Ela, tak tam Joanna Lumley hrála tu zlou macechu. Vy víte, že mám hrozně rád Harryho Pottera, že jo? No a z Harryho Pottera mám i další podepsanou herečku. Sian Thomas. Tu znáte jako takovou tu ministrini v té obřadní síni, kdy Harryho ve Fénixově řádu soudili a ona pronesla, kdo je pro zproštění viny obžalovaného v plném rozsahu. Sian Thomas. Mimochodem, tahle herečka je ve Velké Británii, nebo celkově vlastně v Anglii, hrozně uznávaná a to i jako dabérka. Propůjčila hlas spoustě postav a dokonce i namlouvá audioknihy. Takže Sian Thomas je v Anglii docela zvučný jméno. Tenhle autogram mě hrozně moc potěšil, protože na čele má Benedict Clark napsaný Děkuju Aleš. Nádhera. Když si takovýhle člověk, který vlastně se teď už herectví moc nevěnuje, byť je pořád v castingových agenturách, tak když si takovýhle člověk, jako je mladý Severus Snape, prostě dá práci s tím napsat vám český věnování, to za to stojí. Nedávno přišla konečně Amerika a nejen tak ledajaká, protože tenhle podpis, tenhle autogram, je snad jeden vůbec z nejvzácnějších autogramů jednak v tomhle albu, ale jednak dnešní doby. Aquaman, Jason Momoa. Podepsal mi dvě fotky tady na tý velký. Je podpis sice docela blbě vidět, ale je tam. Je tam a já to vím, že tam je. Tyhle dvě fotky jsem mu neposílal, posílal jsem mu dvě jiný, malinký, ale protože já jsem ho posílal vlastně sotva potom, co začal koronavirus, takže nebyly nikde dostupný takový ty fotokoutky.
protože všude bylo z hygienických důvodů, jako se na to nesmělo šahat. Tak jsem si je vytisk doma na tiskárně, nebyly tak kvalitní a proto jsem hrozně rád, že mi tam dali do obálky tyhle ty velký. Velkou radost mi udělal tenhle autogram. Vzhledem k tomu, že už tady mám i samotného Hercula Poirota, Davida Suše, taky slečnu Marplovou, Julie McKenzie, tak asi víte, že mám rád detektivky Agáty Christie. A právě z Poirota tady mám slečnu Lennonovou, Pauline Moren. Pauline Moren je i astroložka a má svoji vlastní astrologickou společnost. Americký herec ve svých letech. Jeden z největších herců amerických filmů, natočil přes 210 filmů a 90 různých seriálů. Většinou v menších rolích, ale vždycky hrál takový jako záporáky nebo takový slizouny. Přitom, podle mě, už jenom díky tomu, jaký má skvělý podpis a díky tomu, že mi přidal svoje prostě fotky. Já sám jsem posílal jednu. A tu tady dokonce ani nemám nalepenou, páč se sem nevešla. Tak tyhle ty všechny mi poslal on sám. Michael Emmett Walsh. Pomalu se blížíme ke konci první části, což je album zahraničních autogramů. Mindy Sterling, herečka, která i učí na divadelní škole a vy ji znáte, pokud znáte Austina Powerse, tak jako Frau, slečnu Frau. Tak to je ona. Mindy Sterling mi vyplnila mimochodem i takovýhle skvělý dotazník. To je poprvé, co jsem nějaký herečce nebo vůbec herci poslal dotazník, protože mě hrozně zajímalo, jestli jako opravdu ho vyplňujou. A věřil jsem tomu, že právě Mindy Sterling bude ta, která ho vyplní. Vyplnila. Paráda. Další z obrovských titulů téhle sbírky. Magneto. Michael Fassbender. Michael Fassbender je známý tím, že fotky podepisuje vždycky na druhou stranu. Ovšem, když už je podepíše, tak i s věnováním a datumem. A poslední, zatím poslední, herečka tohohle alba je Christina Cole, která je známá zase opět ze slečny Marplový a tak, ale moment, já tady mám i napsaný jiný filmy. Třeba Jupiter vychází, a nebo je to jedna z Bond Girl, konkrétně ve filmu Casino Royale. Tímto uzavírám zahraniční autogramy a vrhneme se na ty český. Skáču ještě do tohohle alba, protože, jak jsem říkal, tohle album už jste z větší části viděli. Jenom ty nový ještě ne. Samozřejmě nemá úplně velký smysl vám ukazovat všechny, ale ukážu vám ty, které jsou pro mě opravdu hodně, ale fakt hodně vzácný. Například herec a politik Vítězslav Jandák. Ještě než odkryju tyhle ty fotky, tak určitě stojí za zmínku tyhle dvě. Sice podepsaná je jenom jedna, ale musel jsem si tam dát i tu druhou. Panu Karlovi Fialovi je už 94 let a byť je vlastně na nebo v léčebně dlouhodobě nemocných, tak se mi podařilo získat jeho autogram. Snad ho teď v detailu uvidíte. Odkryvám nečekané, přecházíme na dubbing. Michal Michálek, samotný Mickey Mouse, a nebo Kevin z Prcíče. Další luxusní daber, ať už z Kobry 11, John Wick, Marek Libert. Když jsem otevřel obálku s tímhle autogramem, moje první reakce byla, tak to mi ho vyndy a propleskni mi švestky. Protože tenhle ten herec, jemu sice je 24 let, ale děcka, to je takovej frajer, že na jem se mám hodně, hodně co učit. To je opravdu mega borec, tři tygři, Štěpán Kozub. Určitě vám doporučuju se na něj podívat a já vám přečtu, co on mi vlastně napsal na ty moje fotky. Herectví je peklo, ale to nevadí. Člověk buď umře na rakovinu nebo na talent. S pozdravem, Štěpán Kozlub. Takže jedeme bomby dál a podíváme se, jak nám Prima poslala vytištěný autogramy ze Slunečný. A že jich je velká spousta. To mě fakt štve. Třeba Terezu Brodskou ještě ve sbírce nemám a fakt jsem jí chtěl. O tu jedinou jsem si mimochodem psal a Prima jí prostě pošle vytištěnou. No, lepší než drátem do oka. V tomhle albu určitě ještě stojí za zmínku třeba Kristýna Frejová a další. Jinak bych si je tam nelepil, protože jsou to lidi, který uznávám. Ovšem teď je tady to nejnovější album
Hned samotný začátek je úplně top strop prostě. Anička Stropnická. Pan Ladislav Mrkvička. Tohle je naprosto neuvěřitelný. Tenhle autogram je dneska už hodně, ale hodně těžký získat. Protože pan Mrkvička vlastně už nikde nehraje, ani neučí, učil dřív na DAMU. A není na tom zdravotně úplně nejlíp. Přesto jsem hrozně rád, že se podařilo s ním spojit a autogram získat. A už jsme zase u dabingu. Zuzana Skalická. Vy znáte jako třeba Tyudalmu z Pirátů z Karibiku, a nebo, jak jsme se bavili o slečně Lemonový, Pauline Moren. Tak to je ona v českém znění. Úžasný dopis přišel od herečky a dabérky Daniely Bartákové. Napravo Svatopluk Šulér. A nalevo naprosto jedinečný originální dabér Jaroslav Horák. Toho znáte třeba jako Karla Carlsona ze Simpsonů. Zpátky k Harry Potterovi, i když jenom na chvilku, protože je to poslední autogram, který v tomhle videu vidíte. Radek Škvor v českým znění Draco Malfoy. Já vám děkuju, že jste se dodívali až sem, a pokud chcete další várku autogramů, a že jich ještě spoustu mám, určitě klikněte na odběr, dejte like, nějaký pěkný komentář, a jakmile se tady objeví prostě pár hezkých komentářů, který mě na to nalákají, tak vám to video určitě natočím. Videí bude pořád dost. Mějte se pěkně, čau.